Čemu jsou podle tebe dobré vesmírné částice? No tak víš co, jako občas potřebuješ trochu zlepšit ten vzhled toho bytu, takže použiješ částice nebo dvě, a proč to řešíme? To je pravda, nebo s ním můžeš odhalovat tajemství velké pyramidy Gíze. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou pyramidy v Bosně, protože ty jsou jedině skutečné a pravé. No a dneska řešíme. Ano, Gíza je lež, lidi. Kašlete na to, je to iluminácká... To je jenom kopec. To samý v Mexiku a všude jinde. Pojdej, jenom tak co tady máš? Dneska tady mám velkou pyramidu a sice podobně jako se rozjelo téma pyramidy v Bosně, tak se rozjelo téma nově objevené komory ve velké pyramidě v Gíze, což je poměrně velká věc, protože se neděje často, aby jsme tam objevili nějakou novou komoru. Jednoduše řečeno, stalo se to jednou, co vím, a sice to bylo asi před 15 lety, když jsme vyslali do jedné z šachet z velký komory, tuším, jsme vyslali vozítko robotický malý. Už se nespomenu, jak se jmenoval ten projekt. Curiosity. No, to bylo ono. A který právě našlo nějaký blok, jakoby dveře, s nějakýma železnýma pantama, to nebyly panty, to byly nějaký, jak to popsat, hřeby, řekněme. A s tím, že za nimi by mohla být nějaká další komora, akorát ten projekt z nějakých neznámých důvodů nepokračoval, i když se mělo vrtat, mělo se zjistit, co je zatím, tak to zatím nevíme, takže to byla jeden předpoklad. A teď jsme poprvé detekovali prostor, který nevíme zatím přesně, jak vypadá, máme nějakou zhruba představu, který se nachází nad velkou galerií, což je vlastně tady ta přístupová část, která vede k údajný královský hrobce, nebo místnosti, kde byl pohřbený, měl být pohřbený král, což teda tady máš královnu, tady máš královu, problém je v tom, že ani jeden z nich tam nebyl pohřbený, ale říká se jim tak, že v pohodě. A tady je teda ten prostor. Věc je ta, že... Jak myslíš, že jsme to zjistili? Já jsem z toho vypadne. To je úplně strašná hovadina, já jsem si říkal, tohle to tam určitě udělal Ubisoft kvůli dalšímu DLCčku. Takhle. Assassin's Creed Origin. To je pravda, to by byla kampaň to, a je to kampaň v finále. Jo, no, určitě, ne, povídej. Nicméně samozřejmě se rozletělo, tajná komora objevená a tak dále, nevíme, jestli je to komora, nevíme, jestli je to prostě nějaká komora, tak jde o to, že my máme nějakou zhruba představu, jak má být ten prostor velký. A první předpoklad byl, že to je podobně jako tady ty zvláštní prostory, jo, nad tou královskou komorou, tak ty se předpokládá, že měly sloužit jako odlehčení toho materiálu nad tím, aby se nezřítil, aby ji nezavil tu komoru. A předpokládalo se, že tady to by mohlo být podobný styl pro tu velkou galerii, protože to je prostor, ona je snad 30 metrů dlouhá a 8 metrů vysoká, je to fakt velký prostor. Takže by to mohlo být tady, akorát se ukazuje, že je to příliš velký na to, aby to byla odlehčovací komora pro tu pod tím. Takže pokud tam je, vypadá to, že to spíš bude nějaká samostatná další, akorát nemáme žádný vhled. Zjistili jsme to tím, že kromě toho, že on existuje totiž takzvaný Scan Pyramids Project, který už nějakou dobu funguje, a to je způsob skenování pyramid různýma způsobama, myslím, že to trvá 3 roky zatím, není to úplně dlouho, ale s tím, že oni si brali, tady to je zrovna lomená pyramida v Dahšuru, ještě zkoumají tuším Sakáru a Gízu. Kdyby takováhle technologie se dala použít třeba na nějakou pyramidu v Bosně, že? To by bylo hustý, co? Díky který byste dokázali, on někdo použil a zjistil, že to tak není, to. No nic dobrý. Nicméně existuje, oni používají několik typů toho skenování, některý jsou tepelný, prostě infračervený paprsky, některý jsou laserama a některý jsou pomocí skenování, říká se tomu monografie tomu říkají, což jsou muony, nemýlím, jsou částice, které vznikají na rozhraní naší atmosféry a reagují s ionosférou, jestli se nemýlím. Tady říkáš věci, co já už nevím. No nicméně oni padají směrem k zemi, nebo směřují směrem k zemi a máš tady detektor vedle té pyramidy a podle toho, jak prolítávají tou pyramidou, tak jsi schopný zjistit, jak reagují s určitýma částma té struktury a tam jsi schopný zjistit, že někde reagují jinak a v tu chvíli tam vidíš, že tam je asi nějaká mezera. Řekněme, jo, nejsou tam kameny, jednoduše zjistíš, že jsou a nejsou. A vzhledem k tomu, že jsme byli schopni proskenovat ty prostory, které známe, tak víme, jak to vypadá ta struktura, když tam je mezera a když tam není, takže tam zjistili tím způsobem, že ve velké pyramidě by měl být nějaký další prostor. Co to znamená, to samozřejmě jako to se musí zkoumat, to je ta velká galerie ze spoda. Což mimochodem já teda musím říct, jako, že tam jsem byl, takže jako ještě šmara. Je to velký. Je to fakt velký, jako musím teda říct, že když jsem tam vlezl,
Tak mě to dost překvapilo, protože to je úplně jiný, když na to koukáš zvenku, tak to svíže je hodně erodovaný kámen, prostě ten pískovec. Jo. A zeměř je to nádherně opracovaná žula, jako vyloženě nádherně, jako s nádhernou přesností i ta velká komora. Ale těch 8 metrů je to fakt jako velký, no. Máš, kdy máš kolik strop, je třeba půl metru. Třeba půl. No, tak 8 je hodně. Jasně. Ale no s tím, že teda jako tam moc to nezapadá do současného schématu, k čemu by mohla sloužit, že? Že tady máš jako, OK, sem se přijde, tady se měla údajně pohřbít královna, tady měla být galerie jako velký monumentální přístup, jo, k té hrobce toho krále. Jak říkám, nebyli tam pohřbený, ale to jsou debaty kolem toho, které jsou jako raději neřešit. Tím, že neznáme úplně přesný důvod ani té spodní komory, takže jakoby dohadovat se o účelu tý komory je zbytečný, jasný, taky kromě toho, že ve velký pyramidě není prakticky žádný hieroglyf, který by nám mohl říct, co k čemu sloužilo, takže to jen dohad by byl jenom rozšířený. Nicméně rozhodně se objeví spousta hypotéz o tom, který upraví aktuální hypotézy, protože existuje spousta toho, že třeba byla to elektrárna, fungovala takovýmhle způsobem. A teďkon ty nákresy tady u těch hypotéz přesně říkají, co jak mělo sloužit. Mě by zajímalo, jak s nima zahýbe možnost, jasný, objevení nový komory, jo. Jestli už některý z nich to vysvětlovali, ten koncept, jak by to mohlo fungovat směřováním energie a tak dále. Navíc, že by to bylo vyloženě tak, že to slouží jako elektrárna a ten zásobník té energie. A pak jako nějaký ty právě ezoterici říkali, ale to nemůže sloužit, tady furt chybí jedna komuna. Říkal, to nemůže takhle fungovat, prostě z nějakého důvodu tam to nefunguje. Jako, a najednou komuna. Musím říct, že kdyby taková hypotéza byla, bylo by to skvělý. Nevím o tom, že já jsem se jednoho času zabýval velice obsesivně tou velkou pyramidou, takže jako nevím o tom, byly hypotézy o tom, že to nečernuje, že to vlastně usměrňuje energii přímo ze země a proto byly stavěný na určitých zeměpisných šířkách, protože tam se vyskytují nejvíc tady ty proudění energie, které vlastně stoupají směrem vzhůru, proto jak když jsme řešili bosanské pyramidy, tak jsme nám bylo řečeno, že prostě nahoře na té pyramidě ostatní jako na všech ostatních je prostě nejlepší brambory. Přesně tak. Proto je ten vlastník, protože to nebyl vlastník, který obchopil tím ostatním drátem tam v té Bosně, to byla vláda, protože tam je ta energie. Nicméně, já jsem tady měl dokonce i otevřený video od jednoho týpka Němce, který vylezl právě samozřejmě legálně nahoru na velkou pyramidu, což teda musím říct, že ten výhled je skvělý a jako ten zážitek je taky skvělý, kromě toho, že leze na kulturní památku, teda starou jako OK. A hlavně teda to, že pravděpodobně si myslím, že už ho nepustí do Egypta, s tím řekl bych, za to by mi to asi nestálo, ne, že bych tu zemi chtěl navštěvovat každý týden, ale jako přece jenom bych se tam chtěl ještě podívat na spoustu památek. No tak nicméně tam můžeme vidět, že on vylezl tady. Třeba už to měl pořádně prolezlý. Jo. Jako, možná tady to uděláš pak taky. Že a tady máš ten úžasný aparát, který usměrňuje ta energie, jo, jenom mimochodem. Tady to ukazuje, že víš co, by bylo cool, kdyby třeba nějakým způsobem to interferovalo třeba s jeho obrazem, ne? Nebo něco se jakoby tam dělo, ale to se teda ale možná to bude, možná to je jako finální level egyptologa. Jakože najednou jako, najednou si vylevel a odemkne se ti poslední skill. Vylez na pyramidu. Achievement unlocked. A celá lokace se ti odemkne na 100%, jo. Ano. Takhle to je zase v ACčku. Tohle není reklama, mimochodem na ACčko, to je jenom náhodou, mě to napadá. Jo takhle, takže tam když ty zdoláš, jo pravda, to bylo asi už jedině, co já jsem hral na prst. Jo, že se ti odemkne celá lokace, máš jo, jasně. Cool, no tak vidíš, tady to právě teda 2.16, takže jsem to, nebo možná už 2.15, protože to video je zhled na 2.16. No nicméně tam teda hezký, to jsem teda nezvládl. Ale tam třeba co se týče těch pyramid, ne, tak tam máš kolem toho asi 150 tisíc možných hypotéz. Mm-hmm. Co, jak, kdo, proč postavil, kudy, kam, některý nejsou, víš co, nemáme na 100% potvrzený, jak konkrétně ty pyramidy byly postavený, ale jsme schopni vyloučit ohromné množství způsobů, ano, jakým postavený nebyly. Ale třeba já si pamatuju, že já jsem teda nelez nahoru, já jsem šel na jeden stupeň, že tam všude jsou ty policajti nějak, tak aby tady by tě nepustili a když náhodou uděláš krok nahoru, tak jako jo, surikata, co tam děláš? A nicméně já jí mám tuž na disku a idiot jsem si to chtěl vzít, sebo a nevzal. Mám jakoby fotku a část videa jakoby uštípnutýho jednoho z těch vápencových bloků a tam je hezky vidět, jak tam je taková zvláštní struktura toho bloku, ne? Že to není jakoby kámen, který bys čekal, že to bude. Jedna z těch hypotéz, která mi právě nepřijde úplně idiotská, ale není potvrzená, je ta, že byly postavený z jakéhosi typu starověkého betonu, jo. Že nebyly, že vlastně nebyly vysekaný v Asuánu v lomech a dovezený sem,
ale že byly vlastně, že to bylo uměle vytvořený kámen, což on to podporuje jeden člověk a s někým to ještě jak diskutoval, s tím, že jakoby na v určitých vzorcích měly být nalezený jakoby vlasy vevnitř, jo, a nějaký bublinky, které by ukazovaly, že to složení a že někde byl i starověký recept na to řečený. Nicméně jako nevím o tom tolik, aby se to na 100% vyvrátilo, ani že by se to na 100% potvrdilo. A pak potom je ta skoro otázka, že jo, jak já jsem, když se koukneš na tu díru, jaký oni momentálně ukazujou, tak ona přece jenom nevypadá jako foremná chodba, jo. Ne, což to, zatím tohle ne, může, zatím. Tohle může být samozřejmě jenom díky tomu, že ten scan není prostě tak přesný. Není přesný, no. Takže to jako je dost nejistý, ale potom co když je to vyloženě použili ten nejhorší materiál tam v tom bodě, jo. A ono to tam se to prostě nějak rozpadlo a teďka to, jasně. Nebo to vykazuje, že jako to, že to ukazuje, že je to prázdný, to nutně neznamená, že je to prázdný, to jenom ukazuje, že tam je materiál, kterým tím paprsky procházejí, tak jak by procházeli k prázdným prostorem. Ano. No, takže to může být klidně naplněný nějakým divným pískem. Jo. Jakože, tak já fakt jako spekuluju, ale jenom jakože, že my vlastně nevíme. Jasně. Jo? My fakt jako nevíme, co tam je skutečně. Že? Jasně, ano. Pravdou je, že by mohlo docházet i k tomu, že tam byl nějaký prostor, kterýmu se třeba uvolnila se třeba jedna z těch šachet, který měly být údajně větrací, když často nekončí venku v pyramidě. Ale třeba se nějak za průběhu věku zavála pískem a teď tam to výduť není úplně, víš co, jakoby 100% detekovatelná, protože někde je písek, někde není a tak. To je to. Ono to je i tak, že prostě člověk má z těch pyramid obecně takový pocit, že já nevím, někdo zapnul věc v Minecraftu, hrál si s tím a pak to přestalo bavit. Jasně, je pravda, že tam a nebo nezdělal všechny informace s tím ostatním lidem, s kterýma tam pracoval. Tam je třeba zajímavý, že jakoby, když se to vezme, tak čím platí obecně, když neberu jenom starou říši, tak čím starší pyramida, tím kvalitnější. Často jo. A bere se, že oni se inspirovali tím, protože spousta novějších pyramid než ze starý říše jsou už rozpadlý. Jo. A nebo nějak tam je to třeba vidět na té lomení pyramidě, že začali stavět a pak si uvědomili, že to neudrží ten sklon, že by to se to zhroutilo, tak jakoby snížili ten sklon. Že jako čím novější pyramidy, tím byly méně komplexní vevnitř a tím horší měly kvalitu té stavby, že nevydržely tak dlouho třeba. A taky zajímavé, já tady jsem měl někde otevření, oni skenují různý ty pyramidy a u některých je to opravdu, si myslím, super, protože ta velká pyramida tam má ten vnitřek, jak jsem viděl, docela komplexní. Jasný. Ale třeba hned vedle je, to je Chufuova, tady je Chefrenova, ta prostřední, kterou si často lidi pletou s velkou, protože má nahoře ještě takový ten zbytek toho obložení. Tak a tady vidíš, že tady třeba jo, to je v Dašuru, tam jako nic moc. To je nuda. To je dost nuda. To je velká, jo, to je narvaná. Kde je ta chodba? Jo, ta tam není, no, to je přesně, to je starý PDF toho projektu, to ještě neaktualizovali to. A pak se podívej jako Chefrenova, ne? No tak to je ta teda velká vedle, to vypadá, to je skoro stejně velká a má vlastně jenom, řekněme, demo verzi, jo, ta má jenom tady tu spodní část a právě se postulovalo, nebo jedna z myšlenek je, že Chufová stála první a všechny ostatní se odvíjeli od ní, protože tady ta chodba nahoru ještě nebyla objevená. Tu objevil až ten Al-Mamun, nebo jak se jmenoval, v 8. století šejk, který to prokopal, když to tehdy ještě se s tím moc neštvali a rozkopali ten bok, protože dneska se chodí tudy vlastně, takovým bokem, který je vysekanej. No a to je pravda, že třeba ta Chefrenova je dost nudná, tam si myslím, že by bylo fajn to proskenovat a zjistit, jestli tady někde, že dneska oni do toho nemůžou mlátit, to je ten problém, jo, toho zacházení s památkama, že třeba tady někde můžou být další dvě chodby a komory, ale pokud to nerozmlátíš, tak to musíš skenovat, aby si zjistil, jestli tam něco je, tak třeba se i u Chefrenova. Myslím, jako, že kdyby se udělal pořádný dělostřelecký útok tady na severní část jako té pyramidy, to by se oběhlo lecos. Ano, vytvořila by se zaměstnanost při rekonstrukci, že jo, prostě jako výsledky jako někdy si vyžadují jisté oběti, no což samozřejmě jako bych nechtěl, ale zrovna mě napadlo, že u té Chefrenovy by to mohlo být zajímavý. My jsme jenom pro to, aby se ty pyramidy rozebrali pro, jak bych to řekl, pro domky pro chudé. Jo, tak. Z toho vytvořili. Ano, to je, což mimochodem, já mám pocit, že na to padlo jejich obložení. Že to obložení padlo právě na tady ty věci, že se z nich používaly jiný baráky a hlavně na to padla spousta památek starověkých ocelejch, že jo, což jako fakt nechceš, tyjo, nebo částí chrámu a podobně. No nicméně... No jo, ale to je nejhorší prostě na týhletý, na těchto věcech obecně, že prostě ty se koukneš tady na nějakou zříceninu, co můžeš vidět z okra, že já žiju v té nejchudší části Prahy. Ano. A prostě co člověk vidí, že jo, potom jako za 200 let bys viděl jako drahocenou památku, že jo, když se hajzlové jí zbourali. No,
Ano, tehdy se nepočítalo, nebyl památkový ústav dostatečně rozvinutý na to, aby se řešili. Takhle ono naštěstí památkový ústav byl nahrazený náboženstvím a jakoby posvátností toho místa, takže a nebo tím, že prostě to byl královský majetek, když se na to šánu, tak tě pověsili, takže ono měli jiný, jo, jiný způsoby, jak tady tomu zamezit, no, takže. No tak to je taková zajímavá věc, když jsme řešili ty pyramidy. Proč to řešíme? Tak, no, řešíme to, protože já si myslím, že by se měli zaměřit tady kolegové se Scan Pyramid, s kterým to evidentně funguje dobře, tak by se měli zaměřit i do té Bosny a je tam přímo tady ten tým tady s tím vybavením, jo? Protože oni mají drony, oni mají všechno. Prostě já se právě domnívám, že tohle bylo částečně udělané. A oni to nedělali, oni mám pocit, že to dělali někdo, to oni, ale tady u nich jsou vidět výsledky a já si myslím, že by to stálo za to jako, OK, tady je možnost. Jo? Myslíš si ale, že když už jiný tým ti ukázal, že to nemá smysl. Já vím. Jako ty by si chtěl plejtvat čas lidí, kteří fakt jako jsou na to dobrý. Tady je vyloženě ta věc, že by se muselo plejtvat časem, energií a prachama, aby se přesvědčili lidi, kteří se nedají přesvědčit. Přesně, nepřesvědčíš. Tady by, protože oni mají, víš co, to je taková ta věc, že tady byste jim mohl třeba přesvědčit, ha, tady mají výsledek, tady odhalili komoru, protože ostatní vám nechtějí odhalit, že tam je. Mm-hmm. Jo, jakože... Ne, nepřesvědčíš. To je vždycky jenom další důkaz o tom, že konspirace je konspirace, je další důkaz toho, že konspirace je konspirace. A okay. Dobře, takže a tohle je důvod, proč to řešíme. Takže uvidíme se na Hukonu, zatím se mějte a čau. Nebyli jsme na něm už? Ne, vlastně to ještě. Ty jo, to můžeš vystřihnout. Ne, necháme to tam, ať vidíte, jak děláme nějaký chyby, strašný. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.